Hitler, než přišli z Rakouska okupovat to naše území tady, tak tady najednou byl hrozný raj. Češi utíkali a maminka byla těžká a tatínek říká, mama, ty pojedeš s dětma pryč. S náma čtyřma, protože ty ostatní už byli dospělí. A tak jsme jeli tenkrát s vlakem, jsme jeli do Třeště jako, jak se řekne, ty utečenci. No. A přišli jsme do Třeště a tam nás ubytovali na zámku. A já si pamatuju, že maminka byla z toho zcela úplně zničená, ta nejmenší dcerka byla tři roky stará. A tam jsme byli nějaký čas a teď, já nevím, jak to bylo, já jsem byla dítě, že, ale jenom tak, co si tak pamatuju, tak maminka mi potom vykládala, že jí říkali tam ty, co to tam jako... Ty úřednice, jako organizovali, bože můj, organizovali. A řekli, paní Kvapilová, prosím vás, máte tady ty čtyři děti, manžel zůstal doma. My jsme měli doma dvě prasata a tatínek řekl, ty Hitlerovi nedá. Tam prostě ty prasata kvůli prasatům, že tam zůstane. Že... A já nevím, co si představoval. No. A říká, a oni jí radili, aby nás sebrala, aby jsme jeli zpátky domů. Tak my jsme přijeli zpátky. V Telči se křižovaly vlaky a moje sestra, ta starší, byla zaměstnaná, tam byla zaměstnaná na soudě v Jihlavě a tam měla ona strach a jela domů do Slavonic a my jsme se tam potkali. To si pamatuju, jak ona na nás mávala a my jsme jeli domů, ona jela za náma do té Třeště. Jasně. No a měli ona strach, ale potom to bylo tak, že my jsme tedy skutečně spadli tady pod tatínka, pod toho německého tatínka. Maminku brali jako Češku a my jsme museli do německé školy. My jsme uměli hantýrku, protože hantýrku německou tady na ulici, tady byly sami německé děti, tak my jsme se učili de facto od malička německy a česky. Já mám půl školní českých až do té Telče, řekněme do těch 13 let a od 13 do 16 jsem chodila napřed tady do školy německé, do Měšťanky, 2 roky a potom jsem jezdila, to nás bylo víc, těch českých dětí, co jsme museli z těch rodin smíšených, musíš mi trochu napovědět. Do německých škol. A ta německá škola byla jednak tady ve Slavonicích, ale potom ty vyšší školy německé v gymnázii. Byly ve Weidhofenu. Tak potom jsme jezdili do Weidhofenu, do té školy. A potom dál ještě potom ve Vídni, jo? Takže ona potom zkoumala ještě ve Vídni. A jak jste se měla? Měla jste to ráda? Měla jste ráda u Němčinu? A já tak. Jí to přišlo normálně, protože oni vyrůstali obou jazyčně vlastně doma, jo? Děda no ten, ale ten, počkej, já ti něco řeknu, my se jenom, je to dětský, co vám teď řeknu. Ale my jsme měli nějaký takový vlaječky český. A teď to, a teď už to tady všechno bylo německý. Totiž ve Slavonicích, Slavonice od jak živa byly německý. Skoro všechno obyvatelstvo bylo německý, anebo smíšený manželství. Těch tady byl asi 5 nebo 6, těch smíšených manželství. To byly Vácovi, my, Kvapilovi, potom byli Bergerovi, potom byli, teď mi to nenapadá, tady no asi 5 nebo 6 českých rodin tady zůstalo. Takže jinak všechny české rodiny během... A ty český, ryze české rodiny, jako všichni financi. To jo, to je asi pryč. Ty byli pryč ze soudu, úředníci, pryč ze spořitelny, pryč všechno, co bylo český, uteklo pryč. A byly ty smíšený jenom vlastně? A ty smíšený manželství, ty tady většinou zůstaly, no, taky já nevím. A jezdila jste ráda do Weidhofenu, bylo to příjemný, nebo... Mně to nebylo příjemné. Nelíbilo se vám to?
Ne, my jsme, sice mi bylo teprve 12 let, ale s tou Helenou Berglovou jsme si to schovali do takových krabiček a zakopali jsme si to do země. Ty český, to je dojemný. No. To znamená vždy... už, já ty tam musí být, ty přece to se dneska ví nikdy. A jsme říkali, tam zakopali. Jak jsme si s Helenou Berglovou zakopali ty český vlaječky, víš, a takový to. Jsme si zakopali do země u nás v malém domečku pod tím bílým bezem. A jezdila jste vlakem? Ale to je dětský. A já tím chci říct, že jsme nebyli, ne, nebyli jsme z toho vůbec šťastní. I děti. Ale potom jsme si zvykli. My potom nás jako zavedli rodiče do té německé školy. Tam byl ten šprincl. On byl teda dost velký nácek, ale já vám řeknu, on nás představil, že teď přišli do naší školy německy, přišli děti, který umí německy sice, ale že jsou z českých rodin a že si přeje, aby s náma bylo dobře zacházeno, aby nás přijali jako kamarády a prostě to a opravdu mě de facto nikdo neublížil. Ty děti se k vám chovaly normálně? Teto. Jo, ty děti potom normálně, s některýma jsme se moc nestýkali, ale jako Helma, s tou jsem se stýkala do její smrti, kde ona zemřela, je to asi 2 roky v Německu. Taky byla jako vyhnaná. Byla vyhnaná taky, no. A jezdili jste vlakem do té školy, odsaď normálně z nádraží? A? To ještě fungoval ten vlak? Fungoval vlak a já si pamatuju, když přijel první vlak, jak přišel, já budu říkat, jak přišel Hitler, jo? Tak jak přijel první vlak, tak přijel a takovej Lachenkreuz vpředu a takovej věnec na tom byl. To si pamatuju. Slavili. Ale my jsme nebyli šťastní.